Máme dnes pátou neděli velikonoční a zajisté i ta čtení, která byla přednesena, mají svou krásu a duchovní punc. Mně se velice líbí to první čtení, které je na začátku hodně dramatické, protože se tam mluví právě o tom, že už mezi první křesťany, bylo to tak zhruba 5 roků po Kristově smrti, že také i křesťané se dovedli hádat, možná na sebe se škaredě dívat, protože pro hmotné dary si vyčítali, ten dostal víc, ten dostal méně. A tak potom i v tom jeruzalémském prostředí ti židovští křesťané a ti řečtí křesťané jako křesťanství pustili k vodě a víc dbali na to hmotné. Ale je to tak. My křesťané slyšíme spoustu krásných myšlenek, rozdává se nekonečná přehršel skvělých ideálů, můžeme se historicky poučit z toho, co kde kdy bylo špatně, ale jak jde ožvanec, tak to se dovedeme i my katolíci mezi sebou pěkně posekat. Jak jde o věci života, pak křesťan, nekřesťan, je to leckdy, obrazně řečeno, boji o moje právo, o můj nárok, o to, co já bych chtěl. A možná v ty uplynulé týdny a měsíce nás vlastně mohou tak přesvědčovat o tom, kde je postavena ta láska a kde je postaveno to bojovat za sebe. Ale tak to bylo, je a bude a s tím se musíme učit. Nejenom žít, ale hledat to správné východisko. A myslím si, že tím východiskem je to, co bylo v evangeliu. Ježíš říká, já jsem cesta, pravda a život. Říká to z toho důvodu, že se ho Tomáš ptal, pane, nevíme, kam jdeš. Protože on si myslel, Tomáš, že zase někde půjdou. Se někde do kopečku, buď se modlit, anebo převeslují lodí z břehu na břeh. Ale Ježíš trochu to myslel a vzal jinak, protože vlastně učedníkům říká, že připravil v nebi každému příbytek. Má takový ten malý kamrlíček, který v nebi budeme mít, obrazně řečeno. A teď jde o to, abychom se do toho svého příbytečku vyškrábali, došli tam. A proto je třeba hledat i ta pravidla, která k tomu směřují, protože pravidla nám pomáhají nejenom na cestách života, pravidla a vyhlášky, zákony jsou proto, aby se nám usnadnil život, ale leckdy to bývá opačně. A proto dává Ježíš velmi jednoduché pravidlo. Já jsem cesta, já jsem pravda, já jsem život. Když se toto člověk, křesťan, bude snažit, ať je Čech, Ukrajinec, Mongol nebo Afričan, tak určitě půjde po správné cestě a co navíc, dojde také i do toho příbytku, který v nebi je každému z nás připraven. Tak chtějme jít po té Kristově cestě častěji a řekl bych oddaně a nebojme se vlastně sáhnout tak nějak do svého života, abychom tu cestu své pozemské pouti poznamenali dobrem. A jak už jsem minule řekl a připomínám to i dnes, vědomně máme konat dobro, protože dobro tím roste, a vědomně máme nekonat zlo,
protože zlo se takto umenšuje. Takže choďme po božích cestách i tímto způsobem a těmito možnostmi, které nám Kristus dnes navrhl. Amen.